Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa z Elden Ringu. Omlouvám se, že to tak trvalo, měl jsem toho teďka poměrně dost. Nicméně dneska se podíváme na konce hry Elden Ring, abychom tak nějak dotáhli ten hlavní příběh a mohli se v dalších videích podívat na jednotlivý bosse, questlinky různých NPCček a podobně, což samozřejmě dole v komentářích mi můžete dát vědět, co přesně vás zajímá konkrétně a tak podobně. A pokud by vás samozřejmě zajímal příběh Lands Between tak nějak obecně a chtěli byste si třeba připomenout celý příběh Lands Between a tak podobně, tak u mě na kanále najdete celý playlist, kde rozebírám jednotlivé části, včetně DLCčka a tak podobně. A odkaz na celý ten playlist by vám měl vyskočit vpravo nahoře. Ale teďka bez nějakého dalšího otálení se jdeme podívat na konce hry Elden Ring. Každý konec je utvářený nějakou interakcí hráče s určitýma NPCčkama, postavama, který potkáme a plněním jejich úkolů v podstatě. Ve hře je těch konců celkem 6 a pokud by vás zajímaly vedlejší úkoly jednotlivých postav, tak hoďte lajka, do komentářů mi napište, co přesně by vás zajímalo nejvíc, a nebo skočte na Discord, odkaz máte v popisku a můžeme to probrat tam. Jednotlivý konce taky mnohdy odemykají příslušný trofeje a achievementy, přičemž 4 z těchto konců jsou v podstatě ve stejné kategorii, v kategorii Elden Lord. Tudíž pokud chcete všechny achievementy, tak vám efektivně stačí dohrát 3 různé endingy, protože ty konce v kategorii Elden Lord vám všechny odemčou jakoby stejnou trofej nebo stejný achievement, záleží na jaký platformě hrajete. A kromě jednoho velmi specifického konce, ke kterému se dostaneme až úplně na konci videa, si musíte taky dát pozor, abyste se během hry nepotkali s bytostí jménem Three Fingers, nebo Tři prsty chcete-li, protože tohle setkání vás udělá nositelem Frenzied Flame, nebo Běsného plamene chcete-li, a tím vám uzamče všechny ostatní konce, kromě právě konce, který souvisí tady s tím Běsným plamenem, tady s tím Frenzied Flame, a znovu si odemčit ty ostatní úkoly není úplně jednoduchý, odemčit si ty zbylý konce, ale k tomu se dostaneme, až se dostaneme právě tady k tomu Frenzied Flame konci. Začneme ale u konců, při nich se náš Tarnished Champion stane novým Elden Lordem. Prvním z nich je takzvaný Age of Fracture, nebo Věk zlomu, chcete-li. Jedná se o v podstatě výchozí konec celé hry. Jedinou podmínkou pro jeho získání je nebýt nositelem Frenzied Flame, jak jsem před chvílí zmínil. Na konci hry po posledním souboji stačí při interakci se zbytkem Maričina těla vybrat možnost Mend the Elden Ring, nebo opravit Elden Ring. Tím opět spojíme Elden Ring do podoby před Shatteringem, než ho Marika rozbila, a staneme se novým vládcem Lands Between s titulem Elden Lord, tak jako byli Godfrey a Radagon před námi, a v podstatě se nic nezmění, jenom nahradíme doslova Godfreyho a Radagona a usedneme na jejich trůn. Druhou verzí konce pro Elden Lorda v podstatě je Age of Duskborn, nebo Věk soumraku, chcete-li, a pro tenhle konec musíme dokončit celou linku pro postavu známou jako Fia the Deathbed Companion, tedy společnice smrtelného lože. Na konci jejího úkolu totiž získáme předmět jménem Mending Rune of Death Prince, tedy opravná, řekněme, runa prince smrti. A po posledním souboji můžeme zvolit využití této runy, tedy Use Mending Rune of the Death Prince, a tím nám začíná Věk soumraku, kterému opět vládneme jako Elden Lord, ale Lands Between se rapidně a dost razantně mění, neboť je zahalí temná mlha a do, řekněme, toho původně Golden Orderu, do toho původního Zlatého řádu, je vnesen nově koncept života ve smrti a je z něj vyňata v podstatě nesmrtelnost. Celý tento řád je v podstatě navrácen do té úplně původní podoby předtím, než Marika začala upravovat Elden Ring, když trvala její rivalita s Gloom-Eyed Queen kdysi velmi dávno. Dalším koncem v kategorii Elden Lord je takzvaný Age of Order, nebo Věk řádu, chcete-li. Pro tento konec musíme dokončit úkol hnedka dvou postav. Jednou je Gold Mask, tedy Zlatá maska, a druhým je Bratr Corhin, kterého můžeme potkat vcelku brzo v Round Table Hold. Když dokončíme jejich úkoly, tak získáme Mending Rune of Perfect Order, tedy opravnou runu dokonalého řádu, kterou opět stačí použít na konci hry, a tím nastolíme v Lands Between nový řád, ukončíme v podstatě spory, které jsou podle Goldmaska a Corhina zažehnuté plamenem ctižádosti, protože vznešený Goldmask i při jednom ze setkání říká: všichni dobří a velcí chtějí ve své pošetilosti bojovat s absolutním zlem.
a podle mnoha interpretací, tímhle naznačuje, že ten, kdo usiluje o větší moc, aby podpořil své ambice, ať už jsou jakékoliv, se s největší pravděpodobností bude prezentovat jako to větší dobro a druhou stranu odsoudí jako absolutní zlo. Každý bude ostatní obviňovat, že se dopouští zla a kacířství a bude proti ním bojovat, jenom aby dosáhl své vlastní agendy, ať už je jakákoliv. A Age of Order předpokládá nový věk stability, v němž už k těmhle konfliktům nebude docházet, protože v podstatě bude ctižádost, ambice a podobně by měly být vyňatý z celého toho řádu jako takovýho a dost možná, že i koncept božství jako takovýho. No a poslední konec s titulem Elden Lord se jmenuje Blessing of Despair, nebo Požehnání zoufalství. A už podle názvu se jedná o velmi odlišný konec oproti těm předchozím. Je zapotřebí dokončit úkol pro postavu jménem Dunk Eater, což by doslova mělo znamenat požírač hnoje a sedí to tak napůl, ale zůstaneme u Dunk Eater. V rámci jeho linky dostaneme další verzi oné Mending Runy, konkrétně Mending Rune of Fell Curse, tedy verzi zhoubné kletby, chcete-li. Po použití této runy na konci hry se opět staneme Elden Lordem a do Lands Between se navrátí řád, řekněme, ale ve velmi pokřivené formě. Dunk Eater je totiž šílený sériový vrah, který dost, řekněme, hanobí těla svých obětí a tak podobně, a celkově by si to zasloužilo vlastní video, tady tato postava, tak jako mnoho dalších. A Dunk Eater chce vlastně proklít veškerý život kletbou, které říká zhanobené požehnání. Jedná se o kletbu, která duším zasažených, řekněme, po smrti neumožňuje návrat k Earth Tree. V podstatě se tomu někdy říká Blessing anebo Curse of the Omen, tedy požehnání nebo kletba Omenu, záleží na tom, z jakého úhlu pohledu se na to koukáte, protože vlastně bytosti známé jako Omens, anebo třeba v Shadows of the Earth Tree je můžete znát jako Hornsent, to je velmi podobný národ, tak ti nejsou vůbec spjatí s Earth Tree a s vůlí Greater Will a podobně a vlastně se po smrti nevrací ke Greater Will a tím, že Greater Will nemá dokonalou kontrolu nad právě Lands Between, tak se stále rodí další Omeni. No a právě podle Dunk Eatera tím, že proklejeme celý Lands Between v podstatě tím, aby celý Lands Between byly plný Omenů, jednak vypudíme Greater Will v podstatě a zároveň podle něj budou všichni obyvatelé trpět stejně tady tím prokletím, nikdo nebude odlišnej a tím pádem nebudou mít důvod sebou navzájem opovrhovat a tak nějak se vystrkovat na okraj společnosti a podobně a nějak se nenávidět z náboženských a rasistických důvodů v podstatě, protože všichni budou dle něj trpět úplně stejně. Proč přesně tenhle konec dobrý nebo naopak špatný, je na poměrně dlouhou diskuzi a má to dost teorií, dá se na to koukat z mnoha různých úhlů pohledu. A pokud vás tohle zajímá, tak mi dejte vědět dole v komentářích a můžu rozebrat různý úhly pohledu na tady tenhle konec. Nyní se dostáváme k jednomu z konců, který mnoho hráčů považuje za ten nejlepší nebo minimálně patří mezi jedny z těch nejpopulárnějších konců celé hry, a tím je Age of Stars, nebo Věk hvězd, chcete-li. Pro tenhle konec potřebujeme dokončit Linku, čarodějky Rány a po posledním souboji, místo jakékoliv interakce s Marikou a Elden Ringem, musíme vyvolat Rány pomocí nápisu na zemi, jako kdybychom si vyvolávali společníka do souboje. Rány v podstatě nahradí Mariku coby bohyni a náš šampion se stane jejím Elden Lordem. Společně přinesou kompletní konec Golden Orderu, toho zlatého řádu, který vlastně vládne v Lands Between a nastolí svůj vlastní úplně novej unikátní řád. Nemáme přesně potvrzený, o jaký řád se má jednat, ale pravděpodobně je spojený s dalším z Outer Gods, místo Greater Will's entitou známou jako Dark Moon, tedy temný měsíc, o které ale nevíme v podstatě nic, kromě toho, že existuje. Tímhle je v podstatě z Lands Between zcela odstraněný vliv Greater Will a je nahrazený jiným Outer God v podstatě a Rany následně s naším teď už Elden Lordem odcházejí na cestu mezi hvězdami, jenž má trvat tisíce let a zanechávají tak Lands Between bez vládce. Tenhle konec je hodně populární a má poměrně dost implikací, který si opět zaslouží vlastní video. Debatu si zaslouží i poslední konec, který nám tady zůstává na seznamu a tím je Lord of the Frenzied Flame, tedy pán běsného plamene, který je taky poměrně populární, řekněme.
A jak vám asi došlo, tak tohle je jediný konec, k němuž potřebujete být nositelem Frenzied Flameu, což vám znemožní dosáhnout ostatních konců. Pokud vám Three Fingers dali Frenzied Flame a vy ho nechcete a chcete mít zase přístupný ty ostatní konce, tak se můžete Frenzied Flameu zbavit pomocí předmětu známého jako Mikela's Needle, teda Mikelova jehla, když s ní dojdete do arény dračího Lorda Placidus akce, ale jakmile ze sebe ten plamen jednou odstraníte, tak už ho nemůžete znovu získat, takže bacha na to, tyhle rozhodnutí zkrátka dobře nejdou úplně vzít zpátky. Nejpřímější cesta k Three Fingers a k jejich plamení je skrze linku slepé Hejety. Samotný konec má v podstatě dvě podoby a v obou případech záleží na tom, co uděláte v lokaci jménem Forge of the Giants, tedy Výheň obrů, což je místo, které bylo zdrojem ohnivé magie obrů a tahle magie dokázala spálit celý Earth Tree a většinu světa s ním, pokud to použila dostatečně mocná entita správným způsobem. To byl v podstatě důvod, proč Marika poslala Godfreyho, aby vlastně válčil proti obrům, protože se bála tady té Forge of Giants, že by to mohlo spálit Earth Tree. Pokud získáme Frenzied Flame před tady tou výhní, tak nás opustí naše společnice Melina, která nás napříč hrou, když se blížíme k třem prstům a podobně, tak nás vlastně varuje před Frenzied Flamem, před tím, že se jedná o plamen šílenství a říká nám, že není úplně dobrý nápad jít touhletou cestou. Když tam dojdeme a Melina už s náma vlastně není, tak sebe v podstatě obětujeme těm plamenům, ale Frenzied Flame nás jakoby udrží naživu a jenom tím zažehneme znovu tu výheň a potom ji můžeme na konci použít ke spálení celého Earth Tree a celých Lands Between, kdy se úplně na konci objeví znovu Melina, která přísahá, že nás jednoho dne zabije, bez ohledu na to, kam a jak daleko povedou naše další kroky. Pokud ovšem Frenzied Flame získáme až potom, co dojdeme k výhni obrů, tak se nic takového nestane, neboť v této verzi je Melina obětována té výhni, aby v podstatě zažehla tu výheň, aby všechny věci v tom světě mohly zase tak nějak fungovat a aby případně mohlo zkrátka dobře všechno, co v tom světě fungovalo dřív, než byl Shattering a tak podobně, aby všechno mohlo zase fungovat, včetně právě Forge of the Giants, kterou jde využít technicky za to aj k překování světa, řekněme. V podstatě, jak to vysvětlují Three Fingers, celý tady tenhle ten konec, tak v tomhle závěru se Tarnished ujímá titulu Lord of Chaos, pán chaosu. A má za úkol v podstatě spálit úplně všechno, co existuje, v podstatě existence jako takovou. Lands Between a potom rozšířit plamen chaosu dál a dál mezi všechny hvězdy a spálit úplně všechno. A začínáme právě v Lands Between se všemi chybami Greater Will, se všemi existujícími hříchy, utrpením, prokletími, zkrátka dobře se vším špatným, co v tom světě je, a ono je tam toho špatného opravdu hodně. A v podstatě naším cílem je sjednotit všechno a všechny v podobě toho úplně prapůvodního boha, ze kterého se časem stali jednotliví Outer Gods, v podobě toho One Great, o kterém párkrát mluví Hejeta. Tahle verze je hodně temná a násilná, je to hodně pesimistický, v podstatě to vychází z představy, že nic, co je v Lands Between, nestojí za záchranu a nic, co je v Lands Between, vlastně není dobře, že úplně všechno do toho nejmenšího detailu je zkrátka dobře úplně špatně a je potřeba to vypálit a všechno vrátit do v podstatě úplně původní podoby, jak to bylo na počátku času, možná ještě předtím. Který konec si samozřejmě vyberete, je na vás a to též platí i o tom, co třeba budete chtít v dalších videích. Klidně mi dejte vědět dole v komentářích, který ending máte nejradši a proč, nebo třeba jakou postavu nebo bosse, událost, cokoliv byste chtěli rozebrat v dalším videu. Já se ho pokusím natočit co nejdřív, aby to zase netrvalo 2-3 týdny. A nebo skočte na Discord, který je v popisku a tam to můžeme taky probrat klidně. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, tak nezapomeňte dát like, po případě odběr, pokud jste tu nový a máte rádi Elden Ring. Moc vám děkuju za zhlédnutí a doufám, že se uvidíme i u dalších videí.